Víte, ze všeho nejdůležitější je chytnout toho člověka od začátku. Musíte do toho dát všechno, musíte to dělat od srdce i v malbě, nechat promluvit své vnitřní já. Pak se Ladislav zhlásil. Komu to tady vlastně povídám? Vždyť tady nikdo není. Ladislav se rozhodl dál pokračovat ve své činnosti. Byl velmi uznávaným malířem, měl jasnou cestu a cíl, nebo snad ne. Ladislav byl naprosto porušen do své práce, ani si nevšiml, že ho někdo sleduje. Konkrétně to byli 2 lidé z první obrany, kteří po něčem strašně toužili. Byla to nesmírně účinná a mocná věc. Věděli to, protože pro první obranu bylo prioritou vidět, kde se šustne. Alespoň jo to věděl, ale Barbara byla služebně přímo pod ním, takže o tom taky musela něco tušit. Budeme tady jen tak stát, nebo si proto půjdeme. Zio kývl hlavou a dal Barbase znamení, že už na to půjdou. Otevřel jim sám Ladislav. Promiňte, že takhle rušíme, ale my jsme velcí fanoušci vaší tvorby. Moc rádi bychom si ji prohlédli. Bylo by to možné, velmi slušně poprosila Barbara. Cio ale začal být pořádně nervózní, proto se rozhodl sáhnout ke krajnímu řešení, takže okamžitě vytáhl svůj zbraň. Se bych vám rádi spolupracovat a říct nám, kde je ta zatracená energetická rychle. Ladislav na to čunel s vyceštěnýma očima. Vůbec sice netuším, o čem to mluvíte, ale určitě to půjde vyřešit. Zio už nehodlal déle čekat. Rozhodl se jednat a pomocí své speciální rukavice zjistit, co vlastně Ladislav ví. Ta rukavice totiž umožňovala vidět předchozí zážitky daného člověka a proniknout do jeho paměti. Zio ihned pochopil, že Ladislav musí o té zatracené krychli něco vědět. Dejte nám ji a my už se postaráme o to, aby byla dobře využita. Ladislav se začal hystericky smát. Ne v žádném případě, rezolutně to odmítl. Poslyš, Ladislave, tak tímhle nám můžeš hodně pomoct. Můžeš pomoct celému světu, pokud nám to dáš. Naléhala nenej Barbara. Ladislavovi hlavě to naplno šrotovalo. Přemýšlel, jestli jí to dát nebo ne. Nakonec se rozhodl, že jí to skutečně dá. Zase bylo příliš mnoho a on rozhodně nechtěl nikomu škodit. Chtěl naopak listu pomoct a přidání té krychne to mohl přece jenom udělat. Když krychne dával do ruky Barbary, něco se stalo. Červená hmota z krychne pohltá vše a nesbylo nic než ta červená. Ladislav byl smířen s následujícími událostmi. Ve skutečnosti byla ta červená barva tak krásná, tak nádherná, že o té ničeho nelitoval. Všechno se odehrálo přesně, jak to mělo být.